celou hodinu, to znamená za 3 hodiny začneme další ukázkové jízdy ostrých závodníků. Takže se můžete těšit na ukázky třech skupin závodníků, ale jedné od těch nejpomalejších a hodně nejrychlejších, které jsou 90 postavení modely kategorie Stock, které je omezený k tomu motoru. Takže modely jezdy tolik rychle a můžeme být možná i v jiných skupinách závodníků si zaručujem jízdu užít. No a úplně závěr se vám představí ty nejrychlejší modely, včetně těch, kterými budou pilotovat úřadující města České republiky v závodech na Kouberci, Peťa Krok, nebo český reprezentant Marek Černý, vítěz evropské série závodů na Kanárských ostrovech a nejúspěšnější český reprezentant na mistrovství světa.